ty případy investigativní jsou daleko sofistikovanější, najednou je složitější se k ním dostat, najednou jakoby přestalo vadit, že nejsou například výběrová řízení, soutěže, společnost si tak nějak zvykla na klientelismus. Takže v těchto ohledech, v těchto aspektech je to složitější. Role novináře bych řekla, že je pořád stejná a měla by zůstat stejná, ale je to tady. Je to tady. A jestliže to v sobě někdo má, jestliže to, takhle, novinář by to neměl, to cítění, novinářské cítění, by novinář neměl nikdy ztratit. Ano, je to složitý, ale jakmile o to jednou přijdete, tak to je začátek konce. Já bych novinařině přála, aby měla důležitější místo ve společnosti pořád, než si myslím, že má. Přála bych novinářům, aby byli víc oceňovaní. Přála bych novinářům, aby jejich slovo mělo váhu. I když mě bude těch 53 za 10 let, tak já bych vlastně pořád chtěla jako v kontaktu s tou prací, s tou pátrací žurnalistikou zůstat, a to v jakékoliv formě. Mě to prostě baví.